Tak, mám tam krásnou rybu a typu, že to bude okuň. Zabral mi na trautyho. Tak, mě se to pobírá radši. To je těžká ryba jak hajzel, ty. Moc pod lodě. To bude. Má to velkou sílu. A já se modlím, aby to bylo okoun a nebo len. Okoun to je, ty vole. A je hned za ním druhé ještě, ty vole. Za tím okounem teď jel druhý, to je stejný okoun, ty vole. Pičo, vole, jak je tam. Ryba, ty vole. Se na to macuně, tyjo. Na to je vodě, tyjo. Tak, ronský pošák, tyjo. Jde tam ještě jeden, tyjo. Tak, 39, 39,5, no. Tam je pašák, ty, yes.